Čau, dneska vám představím novinky z Brawl Passu. Před chvilkou jsem se totiž dostal na 30. tier a chci to s vámi všechno projít, chci to otevřít, chci vám to ukázat. A následně si chci zahrát ten slíbený showdown s Galem. Ještě než se ale do tohohle všeho vrhneme, pro vás mám jeden velký announcement. Možná si někteří z vás pamatujete to, co jsem řekl v jednom z posledních videí. Ale k dostání samozřejmě pořád je tadyhle ten klasický merch, ke kterému brzo přibydou nějaký nový věci. Máte se na co těšit. A jsme tady, dámy a pánové. Dneska vám představím nový náramky, Vaky a Popsockety. Na tuhle tu várku nových věcí jsem fakt neskutečně pyšnej, jak můžete vidět, novej náramek už mám samozřejmě na ruce. Já věřím, že můj starý náramek si všichni moc dobře pamatujete. Jako další věc, co teda máme tadyhle ten Vak. Hele, blíží se letní dny, blíží se teplý počásko a to je podle mě ta nejvhodnější doba, abyste vzali Vak, hodili do něho sváčů a vyrazili někam ven za kámošema. A jako poslední věc, kterou vám tady ještě chci teda ukázat, je Popsocket, což je věc, na kterou před pár lety nadával jsem úplně každý, protože to měli především useri a na ty se valil veliký hate, že jo? Každopádně na Popsocketech nevidím absolutně nic špatného. Já sám jsem Popsocket jeden čas používal. Nebyl to teda Popsocket žádnýho musera, byl to úplně normální černý Popsocket. Ale tahle ta věc je fakt boží, protože v moment, kdy prostě jdete po ulici, tak se s tím mobilem okamžitě cítíte trošku víc safe, jo. Můžete prostě dělat tohle z toho, ono tam prostě drží. Zároveň při hraní se tam můžete prostě takhle zhodit, jo. Prsty, hrajete, Brawl Stars, frčí to úplně úžasně. Pokud vás teda něco z merče zaujalo a chtěli byste mě podpořit v další tvorbě, tak se rozhodně můžete kouknout dolů do popisku a nebo tadyhle nahoru na kartu, kde najdete odkaz přímo na e-shop. A jako vždycky, klasicky, pokud se vám dnešní video bude líbit, byl bych hrozně moc rád, kdybyste mi tam dolů střelili like a odběr. A pokud chcete, tak se rozhodně ještě podívejte na můj Instagram, kde jsem teďka denodenně aktivní na stories. Já jsem se normálně udělal Instagramovou challenge a každý den se snažím něco nahrávat. Každý den se snažím být aktivní. Hodil jsem teďka spoustu nových fotek i na profil a snažím se teďka být na Instagramu hodně aktivní, takže se rozhodně běžte podívat i tam. Máte ho tadyhle dole anebo dole v popisku. Pojďme se vrhnout na dnešní video. V Brawl Passu jsem tedy momentálně na 30. týru, z toho 29 týru jsem zahrál nejvíc poctivě z questů a jeden jediný týr, ten 30. jsem si teďka 5 minut před videem dokoupil a já fakt nekecám, jo. Podívejte se, mám tady novej skin na Mortise. Ten stál 150 gemů, jeden týr stál 30 gemů, 30 gemů plus 150 gemů je 180 gemů a rozdíl gemů, který mám teďka a který jsem měl v minulém videu, je 180. Doufám, že jsem vás přesvědčil. Já jsem poctivej cápek a questy mě fakt jakože hodně baví hrát. Nevím, jestli je to věc, která mě bude bavit jako dělat půl roku v kuse a nevím, jestli mě to bude bavit moment, když tam ty questy začnu už opakovat, ale momentálně je to nová věc ve hře, která mě baví, která je prostě bombová, která je nabitá a můžu vám říct, že questy plním každý jediný den. Když se takhle koukám do své sbírky, tak mi chybí 1, 2, 3, 4 gadgety. Už mi chybí jenom 4 gadgety a budu mít úplně všechny. A potom mi chybí 1, 2, 2 star powerky. Mně už chybí jenom 4 gadgety a 2 star powerky. Už bychom ty star powerky v dnešním videu mohli možná i dozbírat. Pojďme se teda bez dalšího zdržování vrhnout na to otvírání. Máme tady megaboxy, máme tady brawlboxy, máme tady bigboxy, je tady fakt úplně všechno. A máme tady dokonce i Gale na tom 30. týru. Tak uvidíme, jestli mi to bude nějakým způsobem sebrat, když už Gale v té sbírce mám. Začneme teda tím megaboxem z Brawl Passu z té horní řádky, ve kterém se nenechází nic než 541 coinů, dobře, spodní řádka třeba bude o něco úspěšnější, ne, velká tragédie. Brawl Box třeba překvapí, 101 coinů nepřekvapil, 100 coinů normálních, potom tady máme Big, ne, to přeskakuje, hrozně to přeskakuje, potom tady máme Big Box za asi 22. rank, jestli se nepletu, yes, tier, jsem chtěl říct, ne rank, tier, 10 gemů, další várka Big Boxu, 185, 141, yes, tady něco padne. A bych byl strašně rád, kdyby to byla star powerka, protože pak už bude chybět jenom jedna. A já chci mít ty star powerky fakt už dozbíraný, jakože fakt strašně moc. Ale pokud tam bude gadget, tak se samozřejmě zlobit nebudu, ono už je to ve finále docela jedno. Je tam teda gadget, je to gadget na Sandyho. A tenhle ten gadget si moc dobře pamatuju i ze hry, ten vám můžu říct úplně takhle tady z fleku. Tenhle ten gadget vyhýluje Sandyho z nuly úplně na 100 HP. Jo? Kdyby reálně měl Sandy jedno HP, tak tenhle ten gadget to vyhýluje úplně do stovky, úplně do 100%. Hodně silný gadget, hodně skvělý gadget. 200 token doberu do toho, ještě tam bylo, k tomu. Pak tady máme klasický Brawl Box, v tom se nenechází nic zajímavého. 100 PowerPointů.
karty nemůžu sebrat, takže mi to tady Brawl Stars vyměnilo za jeden Big Box. To si myslím, že je docela v pohodě, protože já už to nemám ke komu přiřadit, já už mám účet fakt jako Maxlay, takže Big Box je asi jako docela v pohodě alternativa, řekněme. Tam se nenachází vůbec 183 coinů. Už si nejsem taky jistý tím, jestli to byla dobrá alternativa. Jdeme dál, máme tady Big Box. V tom Big Boxu nám tady zase něco svítí, dámy a pánové, zase tadyhle vidím jedničku, je tam 129 coinů. A potom tam je další gadget, a je to gadget na Colta, ten taky vím, co dělá. Tenhle ten gadget instantně Coltovi dobíjí dvě čárky z jeho ammo baru. Jo. Dalších 50 powerpointů, který nemám ke komu přiřadit, takže mi tady Brawl Stars opět nabídlo alternativu Big Box. Pojďme to otevřít, beru to, 161 coinů, 200 coinů klasických, pak je tady ještě Brawl Box, malinký, tam se nachází jenom 60 coinů, takže nic zajímavého. Pak je tady ještě Big Box, tam se taky nenachází nic zajímavého, tam je jenom 176 coinů. A potom tady máme Mega Box a potom tady máme Gale'a. Na toho Gale'a si chci fakt kliknout, protože vůbec nevím, co mi ta hra může napsat reálně, když mám Gale'a jako sebranýho, když už ho v té sbírce mám. Pojďme si tady otevřít tadyhle ten Mega Box, ve kterém se bohužel nenachází nic zajímavého, je tam jenom 564 coinů. Ale i to je dost dobrý, to je samozřejmě lepší než nic. No a teďka, ten moment, na který se jako těším, kterýho se bojím. 3, 2, 1, teď. Aha. Wow. Wow. Já prostě nemůžu sebrat Gale'a, tak si super sel řekl, hele, tak jako Gale, legendární rarita, co kdyby jsme ti výměnou za to dali Big Box? A já, jo, to je skvělý nápad, pojďme to vzít. Pane bože, no nic, claimuju to, otvírám to. Tam se ani nenacházela žádná star powerka nebo gadget, to kdyby tam bylo, tak budu mít úplně, tak budu mít radost, tak jsem fakt v pohodě, takhle mě to docela štve. Takže jsem v dnešním videu získal dva gadgety, a to gadget na Sandyho a na Colta, jsou tady takhle hezky u sebe. A už mi teda chybí gadget jenom na Gale'a, dámy a pánové, a potom na Poka. A star powerky už mi chybí pouze, na to si pamatuju, to je Leon. A pak taky samozřejmě Gale, který je tady len z dole. Já už budu pak úplně kompletní, já už nebudu mít vůbec co sbírat z boxu, pane bože. Proto jsem pušnul na 15. rank, Gale'a jsem pušnul na 13. rank, třeba ho dneska dáme na ten 14. rank, 15. rank, uvidíme, kolik bude času, jdeme si s ním teda zahrát. Tohle to si myslím, že je relativně v pohodě mapa na Gale'a. Tady by se možná ani jako nemusel ztratit. Pokud ty dvě čestky přenechám, já si vezmu teda ty čestky, co mám tady len. Myslím si, že si s tím nějakým způsobem vystačím. Dostali jsme energy drink hned takhle hezky ze startu, to si myslím, že se bude hrát dobře s tím. Jdeme se teda podívat zase zpátky za tím Pokem, jestli si se mnou chce bavit. Myslím si, že se mnou bavit nechce a už mi toho ani moc nepoví. Poko je down, mě energy drink skončil, takže tady ještě takhle v klídku seberu tadyhle ten boxík. Potom tady máme Sprouta, který je jako umí být fakt hodně nebezpečný, to jsem zjistil mezi tím, co jsem ho pušoval na ten 15. rank. Hrálo se mi s ním nakonec velmi dobře, i když jsem ho docela hejtil ve svých videích, tak jako musím vám říct, že jako skvělý brawler. Mám tady v zádech Pam, která se chce asi zabít, jinak jako nevím. Nechceš to otočit, holka, já tě zabiju, chápeš? Já tě prostě zabiju, já vůbec nevím, co tam stála. Ještě jsem měl ready super abilitku a kdybych se fakt jako jo bál, tak ji prostě tím stormem nebo co to vlastně je, odstřelím úplně do kytek, že jo? Takhle, přesně takhle, jako tohle to vůbec nebylo potřeba, jenom jsem to chtěl předvíst. Piper zabiju a máme tady, dámy a pánové, showdown, což si myslím, že už bude hodně jednoduchý, prostě se otočím a odpinkuji, zabiju. Jednoduchý. Jdeme do další hry. OK, máme tady další hru. Pořád mě hrozně mrzí, že nemám na Gale'ovi žádnou star powerku, ani žádnej gadget, nebo vlastně gadget, protože je samozřejmě jenom jeden. Ale i tak jsem si k tomu Gale'ovi našel jakousi cestu a musím vám říct, že se mi s ním hraje velmi dobře. Myslím si, že tadyhle ta MC je teďka mrtvá, protože samozřejmě na ní útočím nablízko a to pro ní znamená insta smrt. Ale tenhle ten Mr. P si sebere energy drink a já se k němu teda v tom případě vůbec nechci přibližovat, což znamená, že já se tady schovám. A uvidíme, jestli budu jeho první oběť, která ho napadne. OK, budu, takže musím pryč od stěny teďka. Já si myslím, že než on, jo, přesně tak, než on ke mně reálně doběhnul, tak mu ten energy drink skončil, takže úplně v pohodě. Možná, pokud se jako hodně šikovně postaví, tak ho odstřelím do stormu, ale to nestihnu, protože ho dřív zabiju. A bohužel mi to celý jako tady čorla bibina, no, což jako úplně nebylo jako hezký vodní. Každopádně mi jasně, že tady někde čeká nastartovaná na mě. Nečeká, tak to jsem z toho zmatený, cože? Jasně, že je tady, A běž pryč, dobře, počkáš na mě, super. Teď já si vezmu tady ten energy drink. Zkusím jsi to naopak, Rico, co ty na to, hele, ty jsi měl energy drink, teď ho mám já. Mezi fair, ne? Další výhra, dámy a pánové, dalších nevím kolik kilů, jdeme se vrhnout do další hry. Máme tady krásně zase dva boxy do startu hnedka vedle sebe, ale co už není tak krásný, je ten Frank, který je na druhé straně, a B, která je na další straně. B teda zabiju, o tu se postará. A tady ten Frank se jako rozhodl, že se mě jako pokusí zabít, nebo já prostě nechápu jenom, jak si to jako úplně představuje. Počkej, to jsem úplně nevychytal.
To jsem úplně nevychytal a já si myslím, že mě, jo, to mě ťasne. Dobře, tak fajn, v pohodě, dobrý, Franku, gratuluju. Tady se přiznávám, že jsem to nezahrál úplně nejlíp. Hele, bí, nazdar, holka, na co čekáš, až tě zabiju? Oooo, ty možná zabiješ mě, ta četka mi asi zachránila život. Ty vole, tak jo, no. Hele, máme tady ještě tyka. Tyva, a ona má hrozně dobrý odhad, ta bí. Hrozně dobrý odhad už ale nemá tadyhle ten tyk, který jako úplně nevychytal to, kam šel. Ta bí se mi teďka snaží ukrást moje truhly, jo? Nebo jako kdo tam je, s kým tam mám tu čest, jo, samozřejmě, že s ňou. Samozřejmě, že s ňou, ale mě zabila ještě, což není vůbec pěkný, ale pořád to zkouší, ona si nedá pokoj, holka jedna, ona si nedá pokoj. Tak já ji teda zabiju takhle, ať se ten pokoj dá konečně, což znamená, že mám dva porukyuby. Showdown se rozhodně blíží a já se bojím, že se taky blíží jako moje smrt, jo, když vidím tenhle stupem. Už by jako mohl ten drinky skončit, prosím, pomoc, dobrý, tak tato měla hodně čerstvé, když jsem ji našel, protože to trvalo fakt hodně dlouho, než zmizel. A máme tady teda Gaila, kámoše Gaila, a máme tady Pem. Já jako bych byl docela rád, kdyby ten Gail se skámožil se mnou. A teďka bychom se mohli společně na tu Pem vrhnout. Teď odstrčím od toho energy drink čapnu za ní. Teď nevím, jestli toho jako jsem schopný úplně jako dobře využít. Takže druhý pokus, teď to může zkusit ten druhý Gail. Tomu se to nepovedlo, a tak se to teda povede mně. Říkám, že se mi to povede mně. Mně se to povede a taky povedlo, dámy a pánové. Poslední hru jsem vyhrál. Tohle je ode mě z dnešního videa všechno. Já doufám, že se vám dnešní video líbilo. Pokud jo, rozhodně víte, co máte dělat. Podívejte se na všechny ostatní Brawl Stars videa, které vám mohly uniknout někdy v minulosti. Je jich totiž obrovská spousta. Ode mě to teda z dnešního videa všechno. Já vám moc krát děkuji za pozornost. Mějte se krásně. Uvidíme se zase v dalšího videa. Navštivte rozhodně popisek, kde najdete merch a můj Instagram. A uvidíme se zase někdy příště. Ahoj.